To je, co nevidím, přes vlajku. Ježišmarja! To je přímové, to je tak. Co toto jednou rukou udělá? To je kaluži, to je tam to je gejzi, no. Hlavně teda uzítačky opatrně. A
nebo po dohradě jde na pol kola, nebo na jednom. Ano, pěkný. A pozor, pozor, takové nenápadné, ale zákeřné. Já jsem taky jedno hrozný vítám. Ano, zatáčka. Udobě se na tím ve škole. Ten podá sám. Začíní. První zatáčka, druhá zatáčka. Alen Zatlouka z Hlicova. No. Došel benzín, já za to nemůžu. Nepohledáme rychlosti kolečka. A jo, ty pojedem. Ano, podařilo se. Pozor. Aby jsme nevypadli z toho stroje. Tady má si mě to velkou hůjí. Polovina je za náma. Jdeme za ní zpět. A pojdeme do další poloviny závod. A bude čekat to nejlepší. On ještě posledně ten trojací dodělává. A to bude zapomně na to pořád. Tak, honem, největší palici, nejmenší. Zatím jenom Martin Kleme, jíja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 jíj
Thank you.
Všetci, protože na tomto stroji jedou dva závodníci, tak ten závodník druhý by mu to asi neodpustil, kdyby mohl rozdělit. To není 167, tam pak pojede další závodník 716. Ano, to by měli volání. Teď pak testuje na vyklidě. Musíme dojít k tomu nějakým kamilům. Thank you.
Ten výkop. Je to jsme pracně vykopali. Tak je teď. Minutičky. Jde, nebojte se toho. Jde. Co se nebojte, asi si vás pak odstříkají všechny traktory na závěr. Tak a honem ke spálku. Největší kladivo je nejlepší. Poradím. Ještě ho najít, že? Pozor na prsty. Tak je pozor, časomíra. Pozor. Dejmu, dejmu, dejmu. Opere. Jedna, tam. A my jdeme určitě o první místo, tak je máš. Peněženka pana Hrubýho, prosím vás, nenašla si. Zatím je nikdo nic nedonesl. Dostane odměnu. Byla prázdná. Ne, on... Zima. Ty doklady, hlavně ty doklady. Pozor, pozor, časomíro, pozor. O to! Jedna, start! Stačí zatočit, stačí. A naplné. Jednička naplné. Hlavně se držet a nevypadat. Domácí závod, tady jsme všichni.
Aby ho nevyhodil.